Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Ve světě, kde se věnujeme primárně starému železu, starým autům, obchodu s nima, práci na nich a všemu, co nás na takových bláznivinách baví. Dnešní video, přátelé, bude pro ty z vás, kdo chcete starý auta, kdo chcete třeba hezký starý auta a kdo třeba i malinko přemýšlíte o nějakých číslech, když už chcete mít stará auta. Pohodlně se posaďte, jdeme na to. Dneska se budeme bavit, zjednodušeně řečeno, o Škodě 100. A mám tady pro vás 3 exemplární příklady myšlenek, které bych vám chtěl dnešním videem naznačit a sdělit. A současně taky trošku příklad toho, na co si dát bacha, když bych nějaký starý auto třeba chtěl. Na to nám krásně poslouží tyhle 2 auta vedle sebe. A pak taky příklad toho, jak to může vypadat, když už mám relativně hezký auto a chtěl bych mít auto nádherný. Pojďme se podívat, pojďme si vysvětlit, co chci říct porovnáním těchto 2 vozidel. Vysvětlím na principu toho zeleného stroje. V inzerci, kdyby to vozidlo bylo, tak byste si všimli na fotkách třeba rozdílu laku, všimli byste si nějakých historických, řekněme, oprav a všimli byste si třeba dolíků v karoserii, čemu se dá říkat opotřebení z provozu. Jinými slovy, tohle auto pro někoho patinovka, v každém případě předpokládám, že většina z vás, kdyby takovýhle auto vidělo v inzerci a z nějakého důvodu ho chtěla, tak by počítala s tím, že ho bude lakovat, aby mohlo vypadat podobně hezky, třeba jako tento kus. A tyhle 2 fešáci vlastně by v inzerci mohly vypadat podobně. Totiž v inzerci byste si tento kus, když si ho představíte ještě jako auto, světla, nárazníky, kola, interiér a tak dál, tak byste na fotkách to mohli vyhodnotit na první pohled podobně. A mnohdy bohužel mohou mít tahle auta na sobě navěšenou i velice podobnou cenu. Viděli byste, že na tom historicky někdo základovkou užil čelo, že na tom měnil blatníky. To znamená, že by to mohlo evokovat vlastně podobný scénář. Koupím auto, dám mu nějaký provozní servis, olakuju ho, bude stejně hezký jako ta rudá a jsem spokojený. Jenže, přátelé, mezi podobně vypadajícími vozy může být velká spousta rozdílů ve skutečnosti, bohužel. Začnu třeba tímhletím. To asi vidíte, že úplně OK není. To stejný, že tady karoserii už trošku odvál čas a když se podíváme takhle ze spod, tak věřím, že tušíte, jak se asi věci mají. Naproti tomu to zelené auto je z pohledu odsud, řekl bych, minimálně mírně diferentní. A teď vám ukážu fotku, kdy z toho nedávno byl vyndavaný motor, protože se dělala spojka, takže jsem si vyfotil i ty nosníky ze spodu a věřím, že porovnání téhle fotky zrovna třeba s tímhle pohledem dává tušit, že tam je několik malých diferencí. Podobných míst bychom na karoserii těchto vozidel našli spoustu, kde bychom si mohli tento rozdíl ukázat. Reálně vzato, i z takhle vypadající karoserie jste de facto schopni udělat takhle vypadající vozidlo. K tomu kusu se v zápětí dostanu, těšte se. Nicméně mezi těmito 2 stroji je několik zásadních rozdílů. První je například ten, že tohle auto v tom nákupním stavu, i když to vypadalo jako vozidlo, tak nebylo schopno díky kondici karoserie a spoustě mechanickým dysfunkcím být uveditelné do provozu, takže s touhle mašinou byste se nesvezli, což tenhle ten exemplář naproti tomu naprosto bravurně zvládá. A současně, kdybych chtěl mít takhle vypadající auto, ale hezký, tak matematicky, reálně matematicky vzato, rozdíl zeleného a tohohle auta je objemem karosářských prací, cenou karosářských dílů, který byste potřebovali, abyste z téhle kastle udělali zpátky něco, z čeho může být brzo vozidlo, tak jsou vysoké 10 000, v součtu klidně se nebojím říct 100 000 korun. Neznamená to nicméně, že třeba pro příklad tohohle auta, že kdybych to rozebral na prvočinitele, opískoval, že bych tam nenašel místa na opravu. To v žádném případě. Je to přece jenom tenhle konkrétně vůz z roku 1975, který na budíku má 80 000 a minimálně 80 000 skutečně najezdil za tu dobu. Na druhou stranu, kdybych chtěl mít takhle hezký výsledek, tak je matematicky vzato hloupota kupovat takovejhle stroj. Je výrazně chytřejší koupit auto v této kvalitě. Po případě, kdybych chtěl jenom za pár korun, obrazně řečeno na dnešní poměry za pár korun jezdit 100, tak takovýhle auto oproti takovémuhle autu dává obrovský smysl. S tím, že, a to je to hlavní, v té inzerci a na těch fotkách ty auta reálně můžou vypadat velice podobně,
a můžou reálně bohužel stát velice podobné peníze. Teď ale, proč tady mám ty auta v záběru 3 a proč je tohle hezčí než tyhle ty dvě? Je to jednoduchý. Tyhle ty dvě auta totiž, naznačil jsem to, je to skutečně, přátelé, pravda, mohou být v budoucnu přesně něčím takovým. Kdybych chtěl stavět takhle hezký auto z tohohle, po případě, kdybych chtěl stavět takhle hezký auto z tohohle. Jsou tam fakt velmi zásadní rozdíly, bavíme se v řádech vyšších desítek než kvůli stovek tisíc korun, protože na vozech této kvality mnohdy najdete místa na vyslovení lokální opravu, kdežto vozy této kvality ve většině znamenají, že tu karoserii fakticky stavíte skoro celou znovu. Nicméně, když už vím, že nějaký takovýhle auto chci, tak si ve většině představuju, že to moje auto bude vypadat třeba nějak takhle. Aspoň většina z nás jsme chlapci, snílci, idealisti a takovýhle výsledek bychom si pravděpodobně přáli, pokud bychom chtěli Škodu 100. Tohle konkrétně je Škoda 110 LS, což je nejvyšší konfigurace čtyřdveřového vozu s takhle vypadající karoserií. No a tenhle kus se finišuje, respektive je to stroj, který prošel celkovou renovací a už se chýlí k jeho závěru. A já jsem poprosil Kubu Nohela, což je kluk, kterého už z kanálu Cestovou klasikou znáte. Ano, je to tvůrce Prvorozené a ano, spolupracuju s ním na favoritu pickup pro mého klienta a je to člověk, který může za tuhletu všechnu nádheru. Abyste tušili, že to auto skutečně není ještě dokončený, tak si dovolím vás jenom pustit mírně do interiéru, ale protože to je auto skutečně celý znovu postavený, tak budeme mít na tachometru potom úplnou nulu. No a protože to je auto úplně z gruntu a v kvalitě, jakou má Kuba rád, tak třeba zavření dveří je takhle. Pro porovnání, doufám, že jste tam slyšeli ten rozdíl. Kdybyste tady byli teďka se mnou a jenom si ty dveře zkusili zavřít, tak ten rozdíl je tam skutečně obrovský. A ano, i na tom zeleném autě ty dveře můžou se samozřejmě zavírat takhle. Nicméně je zatím velká spousta lidské práce, která nádhera. Nicméně pozvu Kubu a Kuba vám zkusí aspoň trošku popsat, protože věřím, že většinu z vás to děsně zajímá, co to vlastně je, co se tady všechno páchalo a zkusíme si naznačit pro účely dnešního videa, kolik třeba reálně hodin na tomhle voze bylo odpracováno. Kubo, ahoj, vítám tě opět na kanále Cestuj klasikou. Rovnou nám prosím tě prozrať, jaký jsou rozdíly mezi tímhle a tímhle. Ahoj. No, pro většinu z vás se může zdát, že je rozdíl jenom v zelené a červené barvě. Ale když se podíváme na detaily blíže, tak můžeme zhlédnout, jak vypadá auto z běžného provozu v nálezovém stavu a jak vypadá v detailech auto po kompletní renovaci. Prosím tebe, co znamená to magické slovní spojení kompletní renovace? Já se s tím velmi často potýkám a v inzerátech to mnohdy čtu a mnohdy to vypadá malinko jinak než teďka. Co znamená celková renovace? Popiš mi to. Přesně tak, jak říkáš. Každý má pod tímto pojmem jiné představy. Má představa a práce je taková. Auto projde kompletní rozebráním do posledního šroubku, mechanickým očištěním karoserie od všech tlumicích hmot, od všech gumoasfaltu, térů a podobně. Projde opískováním karoserie a všech povrchových dílů, ošetřením těchto dílů popískováním a pak teprve nějaké následné karosářské práce s kompletním spasováním od zámku, těsnění dveří, kufru a všeho je hotovo. Může se teprve uvažovat o nějakém lakování a většinou ten čas pracuje na jednotlivých komponentech, ať to jsou nápravy, převodovka, motor, ale nejen tyto, ale veškeré věci, které k tomu autu souvisí. To znamená i když to vezmeme od nádrže, od rozebrání do posledního šroubku a zrenovování od motorků stěračů, po zámky dveří, tahel stahovaček, po veškeré plasty, gumy, okna, všechno. Co krásně uvidíme, tenhle vůz se intenzivně dokončuje, takže máme obnažený motorový prostor. Na co se to, Kubo, teďka koukáme? Takže v podstatě teď vidíme necelý kompletní motor ze Škody 110 LS. Je jiné výfukové potrubí, jiný výfuk. Můžeme tady vidět olejový chladič. No a v přímém porovnání tohoto s tím zeleným autem, předpokládám, že přátelé diváci tady jakýsi rozdíl uvidíte. Jak by si popsal tohle zelené auto v příměru s tím červeným? Co tam je za nejzásadnější rozdíly? Rozhodně je to auto v původním stavu, tak jak bylo do poslední chvíle užíváno.
které je velmi slušný základ pro takovouto kompletní renovaci. Takže i z toho, co vypadá na první pohled takhle, seš ty schopen udělat něco, co vypadá takhle? Určitě. Určitě důležité je to, že toto zelené auto nebylo nikterak napadeno nějakými domácími kutily, kteří různě upravovali tyto vozy, nicméně prošli jsme si tím asi každý v období 90. Divoké let. dětství, jasně. Přesně tak, řezání výfuků, chladiče dopředu a jiné sedadla a podobně, jiné přístrojové desky. Takže je to rozhodně velice, velice slušný základ pro to, aby to auto ve finále, kdo by si přál, vypadalo takhle. No a když jsme u těch rozdílů, jak to může vypadat třeba pod přední kapotou? Původního auta můžeme vidět takovýto pohled, kdy se nám pod deskou naskytne něco takového. A jak by si to třeba zhodnotil zrovna kondici tohoto vozu? No, tak jako všude okolo, je to velice slušný základ pro dobrou renovaci. Ono opravdu jsou místa, která se ukážou, až když se to auto kompletně rozebere. A opískuje, to je A jasný. opískuje. Ale z pozice, řekněme, stavebního kamene základního, jak to hodnotíš? Je to opravdu velice pěkné. No a jak by to mohlo vypadat, kdyby na tom někdo nechal ruce vlastně? A kdyby na tom člověk nechal ruce a jiný člověk peníze, tak to může vypadat třeba Panečku. takhle. No dobrý. Jo. Tak přátelé, předpokládám, že ty rozdíly jsou patrné. Kdyby ne, tak mi pište do komentářů a pokud vás v těch komentářích bude obrovská spousta, tak my třeba s Kubou vymyslíme nějakou prezentaci i pro vás, pro diváky, na vlastní oči. Ale prosím tě, mám pro tebe velmi zásadní otázku. Vlastně je to otázka, kterou evokuje nadpis tohohle videa. Je možný, že Škoda 100, což je takhle vypadající auto, vlastně může stát 1 000 000 korun v součtu? No, zní to utopisticky, ale i na takovouto pro některé byť astronomickou částku se lze tou opravdu detailní renovací dostat. No prosím tě, počkej, kolik hodin si odpracoval zatím na tomhle autě, na tom červeném? Na tomhle autě je v současnosti odpracováno něco málo přes 600 hodin. Počkej, tak málo? No, tak málo protože opravdu ta karoserie toho auta byla v tak zachovalém stavu, že stačilo ji opravdu šetrně přepískovat, spasovat povrchové díly a okamžitě jsme lakovali. Takže když to řeknu jinými slovy, karosářské práce, kdyby trvaly řádově měsíc a šlo se do laku. Na což když se podíváme tady na to první auto, která je úplně vlevo, jasně. tak je každému člověku zřejmé, že je tady neskutečný počet hodin, který se stráví karosářskými pracemi. Takže mi chceš říct, že kdybych si pro takovýhle výsledek vybral, řekněme, základ této kvality, tak vzhledem k součtu těch rozdílů oproti karoserii tohoto vozu a tamhle toho vozu, tak bych se k tomu 1 000 000 vlastně v celkovém součtu mohl bohužel dostat. Nevím, jestli říct bohužel nebo bohu dík, to už je věc názoru, v každém případě může atakovat tuto částku. Jinými slovy, přátelé, ano, z každého průšvihu vede cesta a tohle auto v tom aktuálním stavu se v mém světě dá označit za průšvih, ale i z takového průšvihu se dá udělat takhle hezká mašina. Nicméně za mě, a možná nevím, jak to vnímáš ty, ale za mě je výrazně chytřejší, když už chci mít takovýhle krásný auto, to znamená stavět takovýhle projekt, tak je spíš lepší vybrat si základ takový v podobě třeba toho zeleného vozu. Jak ty se na to díváš? Rozhodně. Ono nejedná se jenom o karoserii, samozřejmě je třeba pohlížet na to, v jakém stavu to auto je kompletní, co se týká veškerých dílů, jak jsou poničené, aby opravdu výsledek vypadal takhle,
Tam přece člověk nedá pomačkané lišty, ale nechá je vyrobit nové. Dneska opravdu už je spousta lidí, kteří se zabývají tím, že v druhovýrobě vyrábějí střešní lišty, prahové lišty a podobně. Nemůžu tam vzít a dát potrhané různé bovdeny, roztřepené lanka a podobně. Takže opravdu každou tu součástku, ať je to čalovnění, přístrojová deska, sedadla, se ta cena navyšuje tím, jaký je základ, z kterého se to staví. Přátelé, díky za pozornost, doufám, že vás tohleto video bavilo, doufám, že jste se k něčemu třeba inspirovali. Za nás hlavní sdělení, když budete takovýhle auto chtít nakupovat, dávejte si sakra pozor, jakým způsobem ho nakupujete a vybírejte velmi pečlivě, protože ve skutečnosti, ve výsledku, pokud tohle je cíl, tak ta matematika u špatného nákupu může jít dost škaredě ve váš neprospěch. Kdybyste mě potřebovali při pomoci s takovýmhle nákupem, kontakt na mě je v popisku. Děkujeme za pozornost, mějte se skvěle, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, tak cestujte klasikou. Zdarec! Ahoj!